Hradec Králové zažil tradiční vítání nového roku 1. ledna odpoledne. Podával se teplý punč, čaj i tradiční čočková polévka. Pojďte, nabídněte si všechno nejlepší do nového roku. První den roku se zvonilo i na zvon Augustin a stejně jako loni byl připraven i videomapping. Tentokrát věnovaný 150. výročí bitvy u Hradce Králové. Zcela zaplněné velké náměstí ale čekalo především na ohňostroj, který je každoročně největším tahákem akce. Ten ale trval necelou minutu a půl, což návštěvníky evidentně zklamalo. Lidé nevěřícně vzhlíželi k obloze a čekali, že efekty budou dál pokračovat. Bohužel byl konec a Hradečané po několika letech ohňostroj neodměnili potleskem. Z provedení akce, která je v režii Hradecké kulturní a vzdělávací společnosti, bylo udivené i vedení města, které tuto záležitost hodlá s organizátorem řešit. Nevím, zjistíme, jako i se budeme o tom znovu bavit, kde se stala chyba nebo nějaký zádrhel ohledně délky toho ohňostroje. Bylo na něj vyčleněno 50 tisíc korun z celkové té částky 300 tisíc, která byla vyčleněna na tento den. A samozřejmě je potřeba říct, že v té částce jsou uhrazeny náklady na technické zajištění, na promítání kinožurnálu, které tam běželo v průběhu 2 hodin. Pak je tam samozřejmě zahrnutá i čočková polévka, punč a přítomnost záchranné služby a podobně, takže jsou to daleko větší náklady na celou akci. Ale nejsem odborník na ohňostroje, takže nedokážu posoudit, ale čekala jsem, že bude přinejmenší v takovém rozsahu, jako byl v minulém roce. Mě osobně to také mrzí a omlouvám se za to, že jsme nevyhověli všem, ale určitě se tím budeme zabývat a pro mě je to jasná jako reakce, že Hradečané na nový rok nechtějí žádné takovéto i temné události, ale vůbec chtějí se bavit a chtějí zažít něco hezkého, takže rozhodně se budeme ubírat tou cestou, že vrátíme se do těch starých zažitých kolejí a nabídneme ohňostroj. Je to otázka zvážit, zda ta polévka ano nebo ne, a o tom se budeme určitě bavit a moc si přeju, abychom tuto reputaci napravili. Nepovedený ohňostroj Hradec zažil i v roce 2009, kdy kvůli technickým problémům začala akce se zpožděním a nevybuchly všechny pyrotechnické efekty. Radnice tehdy snížila honorář pro firmu, která ohňostroj zajišťovala.